No ahoj lidi, zrovna z toho dnešního videa bych hodlal natáčet Minecraft a tak speciál Fortress Glow, takovou střílečku. Takže jdeme se na to vrhnout. Jdeme se podívat na Deadpoola z Minecraftu. S pistolkama. Takže tady máme Deadpoola z Minecraftu. Ano, já si myslím, že je celkem hezký. A můžeme se ověřit vždycky u každé budovy, že to má být něco mého oblíbeného. Tak je u toho napsaná cenulka, co to je. Takže jdeme se podívat, jestli opravdu tam mám cenulku Deadpool. A podívejme. Mám ji. Mám cenulku Deadpool, vidíte? Deadpool. Takhle se píše Deadpool. A brzy bychom se za chvíli mohli vrhnout tady. Pardon. Mám nějaký buglý zvuk. V Minecraftu to je úplně jedno. A do Minecraftu zvuk snad nepotřebuje, ne? No. A samozřejmě. Že bychom se mohli podívat na VTF. Pardon, jdeme se podívat na tu střílečku, takže to se vám až na ploše u Deadpoola. Jako jsem tady? Už jsem na ploše u Deadpoola. Jo, mám jinak tapetu Deadpoola, samozřejmě, že mám. A i písničku Deadpoola. Tak kdo by chtěl slyšet, ať si najde. Ať si najde tady tohle, nebo akorát na YouTube Deadpool song. Jo a jdeme se už vrhnout na tu střílečku, takže já to zase opět střihnu. Už jsem tady. Ano, má to aj muziku. No, aspoň tam není tak, no za tohle se vám teda omlouvám. Můžu za to, že to tam naskakuje. Počkejte, já si to upravím. Já si to nepotřebuji mít. Ještě moje mámka spí. Ještě mámka spí. Takže, jakou mapu si zahráme? Tahle mě hodně baví, 3000. Tak já už jsem hrál několikrát, že jo, dáme si Black Alpha dneska. Zase, mám pravdu. Takže Black Alpha je mega. Ouč, čeká nás peze. No, vidíte, že teďka vyhráli ten list. OK, můžeme stejně nastavovat change the map. Já bych si dal Madfaxe. Dali jsme si Afghánistán, tak se dáme teroristu. Když jsme si dali Afghánistán, tak si dáme ten místu. No. Čekaj, co jsem si na ten místu. No. Jakože vážně. Vidíte, jako kdybych nehrál, hrál bych za spektátor. Vidíte, jak jsem master. To nikdo jen tak neumí. Vyborec se snipou. Ale už tam někdo není. Je to v pohodě. A jenom jednoho. Taková nevýhoda. Nás můžou najít všude. Určitě někde schovaný. Se mě zaměřit. Tady. Byl šárk. Nepřijde, no jinak je to můj kamarád,
že jo. Doufám, že už natáčíme 5 minut. No, to je jedno. Prostě je schovám radši. No, se bojím. Nějak se. My, ale my víc, než je to v pohodě. Aj, jak mě se střelilo. OK, tohle z tohohle videa by to mohlo být všechno. Takže, ahoj.